Adam. Musím jít. Je obyčejný kluk. Ale když odhalí tajemství svého ztraceného otce, čeká ho největší dobrodružství v celém životě. Pomoc! Co jsi zač? Nevím, jak ti to mám říct, ale jsem tvůj táta. Můj táta je lesní muž? Jo. Může být můj život horší? Ne. To budu jednou jako ty? Už bys měl příznaky. Jako vlasy, co narostou přes noc? Nohy, co rozervou boty? Ještě jedna věc, můžeš mluvit se zvířaty. Jak se vede, chlapi? Rád tě poznává. Odešel jsem, protože mě chtěli chytit. Když něco chtějí, nic je nezastaví. Ne! Musíme tátovi pomoct, ale máme šanci jen, když budem spolupracovat. Připraveni? Tak jsem se narodil. Jdeme na to! Ukážu ti, jak to dělají profíci. Jejde. Dobrý pocit, že jo? Je to ten nejlepší pocit na... Maxinoška. V kinech od 9. listopadu.